Já jsem Luposoky, tak vítám vás u nového videa a tohle bude video můj nový Luposo. Teda v minulém videu můj nový Luposo byly ty Luposo rozbalení a nezabalení. Wow. No ale teďka vám jsem to zabalila, teda jestli jsem to nerozbalila. A rozbalím to až na videu. Jak teda nevím, co tam je, a teda je za další prstýnek a koupila mi ho mamka. Nebo tesku. My jsme tam teďka byli. Takže, tak a mám tady na to nůžky. Nožnice. A myslím, že můžem, já doufám, že tam nic nepřestřihnu. No, teďka jsem to vzala moc nahoře. Já doufám, že tam vlastně nic nepřestřihnu. A super. Wow, takže vysypem to. Nejdřív tady máme dárček, tak to. Potom teda, oh! Tak to. To. Ty vole. Já mám kočku! Já to mám normální kočku. Já jsem, vidíte, tady je prostě takovýhle proužek, ve kterém je teda průhledný, takže je vidět, co je v tom balíčku. A já jsem viděla něco oranžového a myslela jsem, že je to buď pták nebo nějaký pes, ale kačku. Nevím, jak se bude jmenovat, ale teda složíme ten prstýnek. Takže tohle se dá na tohle. Kočka se dá dovnitř. Počkat. Já to udělám mimo kameru. Kočka se dá dovnitř, pak se vezme dárek, přikryl jsem to dárkem. A já už mám druhý teda. Vy ani nevíte, jako mám radost. Takže a máme tu zase plánek, jako k tomu krabíkovi, úplně stejný. Já teda koukám, na téhle stránce to není. Tak, já mám teda tady toho krabíka. To přiblížím a trošku vám, ježiši, ještě mi to spadne, pardon. Já mám tady toho krabíka. Zaostři se, tak, dobrý. B2 a potom mám B12 a to je tato krásná, že jsem měla kočička. Tak to vypadá. A já mám příšernou radost, úplně, wow, já si myslela, že tam budu mít nějaký ptáčka. Nebo nějaký pejska, ale to by se mi jako tak líbilo, ale já tady mám kočičko, chápete to, kočka? Nevím, jak ji budu říkat, vůbec nevím. Můžete mi psát do komentářů nějaký jména, jestli vás napadnou, ale já mám kočku. Takže tohle by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte dát like, či odběr, nebo napsat nějaký koment a pa pa!